jste na správné adrese. Tady je zpravodajská jednička v zemi. Tady je zpravodajská 24 České televize. O jakých tématech se po dnešních otázkách začne mluvit? My odhadujeme letos mírné snížení růstu HDP na 2,3%. Všechno je to o ekonomice. Co udělá volič, až bude mít hluboko do kapsy? Volební model České televize v pokračování diskuze. Ministryně práce a sociálních věcí, místopředsedkyně ČSSD Jany Maláčové, místopředsedy hospodářského výboru poslanecké sněmovny, předsedy KDU ČSL Mariana Jurečky a ekonoma Štěpána Juraj. Pokud se zakázka oproti původnímu plánu předraží, v uvozovkách předraží, trojnásobně, tak jako členové výboru musíme vznášet dotazy. Co se začne dít, když se veřejná zakázka stane skutečně veřejnou? O nakládání s penězi daňových poplatníků v diskuzi ředitele české pobočky Transparency International Davida Ondráčky a ředitele a zakladatele projektu Hlídač státu Michala Bláhy. Ještě jednou vám všem divákům z Pravodajské 24 hezké nedělní odpoledne. Je tu stále jedinečný prostor pro diskuzi. Vyčkávání voličů je také možné mluvit o voličských náladách na počátku letošního roku. Už za několik málo okamžiků vám představíme nejnovější volební model trendů Česka 2020, který pro Českou televizi vypracovává společnost Kantar.cz. Podle lednového volebního modelu by 5% hranici nutnou pro vstup do poslanecké sněmovny překročilo celkem 9 politických stran a hnutí. Tady jsou konkrétní data. Hnutí ANO by nyní volilo 30% lidí. Oproti minulému listopadovému šetření jde o nárůst o 1,5% bodu. Druzí Piráti by získali o 3% body více než v listopadu, aktuálně tedy 16,5%. Třetí ODS má 12,5%, hnutí SPD 7,5%, KSČM 6,5% a TOP 09 5,5%. Na 5% hranici vstupu do sněmovny se pohybují sociální demokraté, lidovci a starostové a nezávislí. Hnutí Trikolóra kleslo od minulého šetření z 6,5% na 2,5% a zeleným by dala hlas 2% lidí. Dodejme pro úplnost, že nejnovější sociologické šetření se uskutečnilo mezi 13. a 31. lednem letošního roku. Z reprezentativního vzorku 12 stovek rozhovorů do volebního modelu vstoupilo 899 respondentů, kteří nevylučují svoji účast ve volbách a nepovažují za pravděpodobné, že volbu své preferované politické strany či politického hnutí změní. Statistická chyba volebního modelu u jednotlivých stran se pohybuje v rozmezí plus minus 1% bodu strana s nízkým ziskem až po plus minus 3% body strany s vysokým ziskem. Podrobnosti k šetření dodává v rozhovoru pro dnešní otázky analytik společnosti Kantar.cz Pavel Ranocha. V lednových datech jsme našli jenom minimum změn. Hnutí ANO je stále bezpečně v čele. V podstatě jedinou změnou, pokud se to tak vůbec dá označit, kterou jsme našli, jsou nižší preference pro Trikolóru, 2,5% tentokrát. Je otázka, jestli se to vůbec dá označit za změnu, protože když se podíváme hlouběji na ta čísla, tak zjistíme, že u Trikolóry je pouze 20 až 25% takových těch skalních voličů, kteří jsou přesvědčeni o tom, že by toto hnutí skutečně volili, což je zhruba polovina ve srovnání s průměrem u ostatních stran. Podle sociologů ze společnosti Kantar.cz se ve voličské přízni promítají ekonomické faktory, jakými jsou ku příkladu u starších voličů nárůst důchodů, růst ekonomiky u mladších voličů a pak také inflace, chcete-li zdražování. Připomínám, že hlavním hosty dnešních otázek zůstávají ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová. Ještě jednou, paní ministryně, vítejte v otázkách. Ještě jednou dobrý den. Vítám i předsedu KDU ČSL Mariana Jurečku. Ještě jednou vítejte. Dobrý den. A naše pozvání přijal ekonom CERGEI a vedoucí výzkumník Národohospodářského ústavu Akademie věd České republiky profesor Štěpán Juraj. Ještě jednou vítejte. Děkuji. My jsme skončili tu diskuzi o důchodové reformě v první části otázek, abychom ji tedy dokončili. Když se podíváme na stárnutí populace, demografická křivka, paní ministrině, je neúprosná v průběhu několika příštích desetiletí. Dojde v rámci evropské populace k dalšímu nárůstu podílu osob starších 65 let. Už to vidíme za pár okamžiků na grafu. V roce 2010 se podíleli na skladbě evropské populace asi 16%, v České republice 15,3%, v
roce 2030 má být ve věku nad 65 lety asi 23% všech obyvatel. Od roku 2050 se bude podle predikce Eurostatu podíl seniorů v Evropě i v Česku pohybovat těsně pod 30%. Minulý týden tady ministryně financí Alena Schillerová řekla, že jí zklamalo to, že vy nadále trváte na tom, že tato vláda nepředloží žádnou změnu, která by se týkala jasného prodloužení odchodu do důchodu ne u těch ročníků, které se k penzi blíží, ale u ročníků narozených v roce 1980 nebo po roce 1980 či po roce 1990. Ani tlak hnutí ANO vás k tomu nepřiměje? Ne, já zvedat věk odchodu do důchodu nebudu. A je popravdě, musíme si říct, popravdě řečeno, že pokud máme délku dožití v průměru 62 let a věk odchodu do důchodu je zastropován na 65, tak je to prostě strašně nesystémové. To je jedna věc. A druhá věc, máme rekordní zaměstnanost a i přesto, když někdo ztratí po 50 práci, tak má velmi obtížnou situaci najít práci novou. A tyto lidi pak jakoby vlastně automaticky odsuzujeme k doživotní účasti vlastně v evidenci na úřadech práce. To znamená, že bychom ty náklady z důchodového systému přesunuli do dávek v nezaměstnanosti. Já si myslím, že to nesystémové. Pojďme hledat jiné zdroje, jak důchody do budoucna financovat, a já jsem je načrtla. No, paní ministryně financí říká, že jste je nenačrtla, protože jste vlastně nedala ku příkladu k dispozici zdroje na to, jak tu reformu chcete zaplatit, respektive dala jste zdroj, se kterým zase nesouhlasí hnutí ANO, to znamená zvyšování daní. Paní ministryně chce, aby si lidé povinně šetřili ve třetím pilíři. Já na to říkám, to je nesmysl. Za A je to vlastně skryté zdanění práce. Když bude někdo povinně odvádět, tak je to další navýšení zdanění práce. Za druhé víme, že dneska je velmi obtížné, aby lidé, kteří mají úspory, tak aby z toho měli výnosy. Já jsem se nedávno dívala, nebo četla jsem článek ve Financial Times a Financial Times vlastně za rok 2019 pojmenovali jako jeden z výrazů roku záporný výnos, protože to začíná být nová normalita. To znamená to, že se někdo spoří, tak se často stává, že z toho nic nemá. Pokud chcete výnos nad nulu, tak je to pak velmi rizikové. A já si myslím, že bychom neměli riskovat, co se týká úspor na důchod. A my říkáme, pojďme tou cestou, kterou šla většina evropských zemí, členských zemí Evropské unie. My jsme na tom vlastně nejhůře. A pojďme část důchodů financovat z daní, ze všeobecných daní. A pojďme do toho vnést systém. A ještě jednou říkám. Naše důchodová reforma je o tom, aby byly důchody vyšší, aby byly srozumitelné, aby každý věděl, co ho čeká a aby jsme měli jistotu, že se důchody, a teď omlouvám se za to, neprivatizují nebo nerozkradou a zároveň, aby bylo jasné, že na důchody zkrátka bude. Paní ministrně, ale ten systém nemůže být předvídatelný, že jestliže většina v poslanecké sněmovně, včetně hnutí ANO, říká, že bude nezbytné sáhnout na hranici odchodu věku do důchodu. Takže proto stejně naše ročníky nebudou vědět, kdy do důchodu půjdou, chápu-li to správně. A ještě když se navíc podíváme na obsluhu důchodového systému, tak náš důchodový systém patří mezi podprůměrné náročné. V roce 2017 v České republice celkové výdaje na všechny typy důchodu dosahovaly 8,3% HDP. Průměr zemí Evropské unie je přitom 12,5% HDP. Největší díl z HDP ukrojí výdaje na penze v Řecku, 16,5%. V Itálii 15,8% HDP. Ve Francii necelých 15%. Naopak nejmenší podíl HDP jde na důchody v Irsku 5,4%, v České republice je to 6,8%. Pane předsedo Jurečko, když jste tady vymluvil o pozměňovacím návrhu, který dáte do 14 dnů, a ve sněmovně je-li shoda na tom, že by ročníky 1980 či 1990 měly odcházet později do důchodu, tak myslíte, že by se mohlo jít poslaneckou cestou v této věci, když paní ministrně trvá na tom, že ona hranici odchodu věku do důchodu měnit nebude? Musím říct, za KDU ČSL my vidíme tu cestu v kombinaci ještě více faktorů. Protože jsem si vědom toho, že u některých profesí nemůžeme očekávat, že prostě v 62, 63 letech budou schopni naplno dál pracovat. Tady by ten systém měl být nastaven tak zaprvé, aby každý občan měl svoji individuální kartu svého účtu, by měl dostupnou online a mohl se podívat,
doposud v mém životě s mými příjmy, jaký bych já měl teď jako Marian Jurečka důchod, kdybych šel. To tady chybí. A je to důležité především pro tu oblast OSVČ, aby ti to lidé mohli si opravdu namodelovat, říci, dobře, já jsem si vědom toho, že s těmito odvody budu mít výrazně nižší důchod, ale mám třeba jiný zdroj zabezpečení. Mám třeba nějaké nemovitosti, polnosti a podobně, ze kterých vím, že budu čerpat v tom důchodovém věku a nepotřebuji tedy mít nějakou tu vyšší částku od státu. To tady chybí, ale o tom jsme mluvili na začátku u těch informačních systémů. To je velmi důležité tady toto dát. Pak je tady druhá věc, opravdu říci, máme zde výjimečně náročné profese a tady bychom měli upravit ten systém tak, aby třeba tak, jak obvykle na západě, že třeba ten zaměstnavatel nějakou částkou přispívá tady tomuto člověku, protože nemůžeme předpokládat, že on vydrží pracovat v plném podporučním zápřahu do 62 nebo 5. A ten návrh máme hotový. Dobře. A pak je tady důležitá ještě jedna věc, vytvořit podle mě spíše systém motivace, aby to, co tady pan Jurajda říkal, že ti lidé nám v 60 nebo z hranicí věku odchodu důchodu nám tady položí prostě svoji profesi a jdou opravdu do toho starobního důchodu ve 100%, aby měli motivaci oni i ti zaměstnavatelé, tam ty lidi podržet třeba na částečné úvazky. To si myslím, že jako nám tady chybí, ta pozitivní motivace toho státu, aby řekl, zůstaňte ještě na tom trhu práce o něco déle. Takže je to kombinace vícero faktorů a samozřejmě já jsem si vědom toho, že v roce 2056 se, pokud nic nezměníme, můžeme dostat do situace, kdy důchodový systém bude nás stát zhruba 3,6% HDP a bude to minus 200 miliard korun. To není legrace. Ale chci říct ještě důležitou věc, teď i z pohledu i rodiče. Já bych byl rád, aby ten systém fungoval tak, aby řekl, jestliže ty jako rodič pracuješ, máš 3 děti, to znamená, přispíváš výrazně k tomu, že ten systém je udržitelný do budoucna, tak nevytváříme na tebe tlak, protože ty investuješ do těch dětí, aby ty jsi musel ještě hledat nějakou cestu investování do třeba do třetího pilíře, být je státem podporovaný, protože dost často ti rodiče na to nemají finanční prostředky. Ale ten občan, který tu investici do toho dítěte nedělá, tak ty prostředky může částečně investovat do toho třetího pilíře, nebo třeba i v průběžném systému může být vytvořen systém, aby i tam ten člověk mohl ukládat, pokud nevěří, řekněme tomu soukromému hypotečnímu důchodovému systému. Takže tady ty řešení jsou, ale ten princip by měl být, musím pamatovat na ty, kteří tu budoucí generace vychovávají, teď dávají tu investici a nemají už kapitál na to spořit někde. Jako sněmovní matador, co si myslíte, že se podaří prosadit v poslanecké sněmovně, co se týče změn důchodů do konce tohoto volebního období? Safra jako třicátníkovi říkat, že jsem sněmovní matador, ale děkuju. Já si myslím, že některé ty principy, které tady paní ministryně a její tým odpracoval, tak si myslím, že jsou realizovatelné, ať už v jejím návrhu, pokud půjde tou vládní cestou, nebo když bude velká nouze, tak i v rámci poslaneckého návrhu napříč politickým spektrem, protože si myslím, že ta shoda na tom, že už je potřeba aspoň parametricky některé věci změnit, tak ta shoda tady je. Technická, přesně tak. To je ta technická, pane profesore. Já budu se spoustou toho, co už to zaznělo, souhlasit. Ale zopakuji, že se tu bavíme o tom, všichni souhlasíme, jak jsou důležité informace pro zaměstnance OSVČ, o tom, jak na tom jsou v systému, co je čeká. To je proti těm reálným změnám důchodového systému, to jsou drobné. To stojí, i když máme problémy s IT, to jsou pořád drobné. Máme ty informace, dostáváme ty dopisy každý rok o tom, jak na tom jsme, jaké jsou změny v systému. Vědí lidi, do čeho jdou, nevědí. Jak je tohle možné, že to není? Já to prostě nechápu, mně to přijde jako opravdu sociální zločin. Druhá věc je motivace. Ano, máme rodinnou politiku, která dává mezinárodní srovnání poměrně dost peněz rodinám. A relativně s malým ohledem na to, jak mají vysoké nebo nízké příjmy. Ten problém s naší nízkou porodností není v celkových prostředcích, které jdou na rodiny s dětmi, ale je v tom, že prostě to břímě nesou ženy. A dokud to nerozložíme rovnoměrněji, ať už jedním nebo druhým způsobem, nemáme na to čas se o tom bavit, tak se ta porovnost výrazně nezvedne. A ta motivace musí být také k tomu zůstávat na tom trhu práce. Mně se musí skutečně významně vyplatit na tom trhu práce zůstat i po věku odchodu do důchodu. To, myslím, je v souladu s tím, že můžeme... A to stát neřeší zatím. No zatím ta motivace je nedostatečná, když to porovnáme s Německem, kde ten náhradový poměr je třeba pro vysokozdělené zaměstnance podobný, tak ty motivace jsou tam vyšší. A to, že jsme před roce 2008 povolili souběh výdělečné činnosti, mělo nedostatečný motivační efekt na vysokopříjmové zaměstnance, pouze to pomohlo zvýšit zaměstnanost v důchodovém věku u nízkovzdělaných pracujících. A to, co je tady důležité, ten věk dožití, ten bude jiný pro ty kohorty, které se narodily v 80. 90. roce, než pro tu sedřenou generaci 70. let, kde jsem se narodil já. Vždycky to říkáte, pane profesore, všichni jsme sedření. Je to tak. A, a, my nejsme. A
my přenášíme každým rokem, kdy ta reforma nedělá reálné změny v chování lidí, nedělá reálné změny v tom systému, tak vytváříme implicitní dluh, který tady jakoby není vidět, my sice o něm všichni víme. A potom se nám tady děje to, že dlouho nezvyšujeme věk odchodu do důchodu a pak to najednou prostě bouchne. Bude to skokový růst a na jednoho to dopadne kvalitativně víc než na druhého. Připomenu rodičovskou. Dlouho ji nezvyšujeme, pak ji zvyšujeme. Skokově. A co ti, kteří měli to dítě o rok dřív? Dlouho nezvyšuje minimální mzdu. Proč není indexovaná? To jsou všechno přirozené věci, které napomáhají hospodářskému prostředí, chování zaměstnanců, chování firm a my je neděláme. Děláme politické boje a potom vlastně vytváříme obrovská rizika mezi kohortami. Narodil jsem se o půl roku dřív nebo později a dopadnu velice odlišně. Moudrá slova, paní ministrně. Kéž byste si v ní... To je otázka na sněmovního matadora. Já jsem v politice roka půl, takže já jsem v tom naprosto nevině a já jsem právě ta osoba, která zvedala po dlouhé době, nebo to už dělala předchozí vláda, minimální mzdu, která zvedala rodičovskou a tak dále. Řešit to systémově. Poslouchejte pana profesora, vezměte si i tu druhou část. Ano, systémově, ale pak je potřeba provázat všechny ty jednotlivé systémy. A v tom se shodneme. A tam já bych chtěla ještě jednou říct. Ta důchodová reforma, se kterou přicházíme, a je na tom shoda napříč politickým spektrem, spíše na té technické, než na té spravedlivé, tak to má všechny ty prvky, o kterých jsme se tady bavili. Motivace, aby lidé déle pracovali, tam je například bonus za každý odpracovaný rok nad 41 let, to se týká zejména těch dlouhých kariér mužů. Je tam 500 za každé narozené dítě pro ženy, protože mají nízké důchody, zejména kvůli tomu, že pečovali. Je to, o čem mluvil Marian Jurečka, že je, předloží jako vlastní. Je tam ten minimální důchod 10,5 tisíce, protože si řekneme, lidé, kteří mají odpracované roky, celý život pracovali a poctivě odváděli, tak nemají spadnout pod hranici chudoby. Je tam ten poměr, co se bude financovat z daní a co z pojištění. A pak je tam i ta důležitá věc, a to je ta informovanost a přehlednost. Proč každý rok neposíláme dopisy? No, protože ten systém neustále mění, je nesmírně komplikovaný, to víte, velmi dobře víte. A proto přicházíme s jednoduchým, srozumitelným systémem, který bude předvídatelný a pak každý bude vědět, na čem zhruba je. A chápu správně, že součástí toho paragrafovaného znění, které předložíte v červnu, tak budou... V létě, to může být i červenec. To. No ale když to předložíte v červenci, v srpnu, tak už hůře může poslanecká sněmovna, tady každý týden je důležitý, aby vstoupila ta vaše reforma vůbec v platnost. Proto jsem myslel, že teda léto začíná červnem. No, když bude poslanecká sněmovna chtít, když bude vůle poslanců a poslankyň, tak se to dá za půl roku prohnout poslaneckou sněmovnu. No, asi by bylo dobré, aby se o tom diskutovalo ještě paní ministrině v poslanecké sněmovně, když o tom tak dlouho diskutujete ve vládě a máte dvě komise, pana premiéra a vaši. Které jsou identické. Jsou tam nějací jiní lidé v té komisi páně premiérově. Ty výjimečně náročné profese a jejich ocenění, to bude také v té technické variantě? Nebude to tak, že toto byste dala jako jednoduchou technickou novelu zvlášť? Přiznám se, že pracujeme na obou variantách, že to půjde zvlášť, ale bude to součástí i té reformy, protože to je něco, co vyplývá z programového prohlášení vlády. A v tuhle chvíli máme vlastně shodu na tom principu za každých odpracovaných 10 let o rok dříve do penze. Používáme kategorie ministerstva zdravotnictví, kategorie práce a v tuhle chvíli máme schodu na 4 a diskutujeme o tom, jak finančně utáhnout tu trojku, protože v té trojce 450 tisíc lidí a budeme se muset nějakým způsobem rozhodnout, co si můžeme finančně dovolit. To znamená, je to ještě na diskuzi na koaliční radě. Ono ještě důležité, jak se zvýší důchody, když tady jste říkala, že vy jste zvýšila rodičovskou, vy jste, byť pan profesor Jurajda říká, že to je skokově a neprediktivně tovatelné, tak vy jste zvýšila i minimální mzdu a vláda také skokově nad rámec inflace zvyšovala v uplynulých letech právě důchody. Když se ale podíváme na státní rozpočet, tak v lednu skončil státní rozpočet ve schodku 8 miliard korun a lednový rozpočet se tak ocitl v mínusu poprvé od roku 2003. V loni ještě vykázal přebytek ve výši 8,8 miliard korun. Podívejme se na data. Celkové příjmy rozpočtu v lednu meziročně stouply o 2,4 miliardy na asi 124 miliardy korun. Oproti loňskému lednu rostly příjmy z DPH a z daně z příjmu fyzických osob. Výdaje rozpočtu meziročně vzrostly o zhruba 19 miliard na 132 miliardy korun. Na zvýšených výdajích mají největší podíl sociální dávky a z nich především důchody, na kterých stát vyplatil meziročně o asi 4 miliardy korun více než v loni v lednu.
Byť je brzo ještě na tvorbu rozpočtu na rok 2021, tak ale ministrně financí naznačuje, že asi to zvýšení penzí od 1. ledna roku 2021 nebude už nad rámec inflace, jako tomu bylo v letech předchozích. To znamená, že by se průměrný důchod zvyšoval o nějakých 750 korun. Vy sama počítáte spíše s tím inflačním zvyšováním důchodu, nebo budete tlačit na ministrně financí na vyšší navýšení? Tak není to jenom inflace, to je růst mest a ty přesná čísla neznáme. Ten vzoreček, bavíme se zkrátka o zákonem vzorce. Přesně tak. V tuhle chvíli nás čeká debata na koaliční radě. Přesně jak to bylo minulý rok, pokud jsme tady měli diskuzi o tom, že letos bude pravděpodobně důchodový systém 10 miliard v přebytku, tak je pak otázkou, jestli například těch 10 miliard také nerozdělit. Ono by to bylo zhruba 300 korun pevná částka. To znamená, budeme o tom diskutovat. Vy sama budete předkládat navýšení důchodu právě o těch 300 korun navíc, to znamená o 1000 korun? Ne, já si myslím, že to je důležité rozhodnutí, je to hodně peněz a chtěla bych o tom diskutovat v koaliční radě. Jestli se ptáte Jany Maláčové, co by udělala, přesně tak, tak já bych, ne návrh, ale vzhledem tomu, jak všechno zdražovalo, jak neuvěřitelně rostou energie, ceny za jídlo, ale taky bydlení, tak si myslím, že bychom měli diskutovat o tom, jestli nejít nad úroveň té zákonné valorizace. O kolik? Tak jak jsem říkala, těch 10 miliard přebytek na důchodovém účtu je zhruba 300 korun pevná částka navíc. Takže pojďme o tom diskutovat. To by znamenalo 1000 korun. Je to ta zákonná valorizace zhruba 750 korun plus 300 korun, ano. Takže váš návrh jako Jany Maláčové by byl 1000 korun. Ne, netahejte mě do toho návrhu. Já říkám, pojďme o tom diskutovat vzhledem tomu, jak všechno strašně zdražuje. Je to hodně peněz. No, vy chcete diskutovat, chápu-li správně, o té maximální, která by mohla být až 1000 korun. A na úrovni koalice je to kolektivní rozhodnutí. Je to vládní návrh, to znamená, že bychom na to měli mít schodu. A vy do té diskuze jdete s 1000 korunou? Já si myslím, že bychom měli debatovat nad úroveň zákona valorizace. Vy byste šel, pane předsedo, do té diskuze, právě když se podíváme na dynamický růst inflace, právě že by vláda měla přidat od 1. ledna 2021 průměrnému důchodci o víc než těch zhruba 700 korun, jak ukáže ten valorizační, nebo jak ukazuje valorizační vzorec? Já bych do té diskuze za KDU-ČSL šel s tím, že dneska máme ty nůžky v tom důchodovém systému takto rozevřeny. Už to tady padlo, především ženy, maminky jsou výrazně pod tím průměrem důchodu v České republice a pak jsou to vdovy a vdovci. A na to se zapomíná. Já bych byl rád, aby ta debata také byla o tom, abychom si řekli dobře. První věc je minimálně zákonná valorizace těch důchodů. A druhá věc je, jsme schopni zvládnout tu 500 maminkám, případně upravit ještě zvýšení příjmu vdovským a vdoveckým důchodům, protože to je vdov a vdovců je dalších 600 tisíc lidí v tom systému a ti jsou ještě na tom hůř než ty ženy, maminky, které ty děti vychovaly. Takže to je nutné do té debaty vtáhnout a říct si, za KDU-ČSL my chceme, aby se ty nůžky začaly svírat, abychom dokázali i těm lidem, kteří jsou výrazně podprůměrní v tom důchodovém systému, jim pomáhat a táhnout jim je nahoru. Protože to plošné přidávání všem je sice pěkné, velmi dobře se to komunikuje v několika sekundách a zapomíná se na to, že tam mám zhruba více jak 1,5 milionu lidí v tom systému, kteří jsou na tom velmi špatně. Můžu krátce? Jenom stručně. Navýšení o pevnou částku není plošné přidávání. To ano. 300 korun pro někoho, kdo má důchod 10 tisíc, je úplně něco jiného. To samozřejmě jsem, 300 korun to pro někoho, si, kdo to má jsem si samozřejmě vědom. Takže to není plošné přidávání. Děkuji. Prvním hostům otázek, kterými byli ministryně práce a sociálních věcí, místopředsedkyně ČSSD Jana Maláčová. Děkuji. Děkuji. Mé pozvání přijal i předseda KDU-ČSL, místopředseda sněmovního hospodářského výboru Marian Jurečka. Děkuji vám. Děkuji za pozvání, pěknou neděli. A děkuji i ekonomovi CERGE EI vedoucímu výzkumnému pracovníkovi Národohospodářského ústavu Akademie věd České republiky Štěpánu Jurajdovi. Děkuji za pozvání. Ve státních zakázkách na nejrůznější řešení v oblasti IT, na software a databáze letají stovky milionů až miliardy korun. Na někdy až absurdně vysoké výdaje upozornila naposledy kauza elektronických dálničních známek. Nicméně IT zakázky jsou noční můrou pro vládu už mnoho let. Co se týká samozřejmě IT firm, tak to je velký problém, protože tam jsme de facto v kleštích a tady jsme v situaci, kde některé IT firmy vlastně jsou nenahraditelné. Historicky máme největší problém s IT zakázkami. Historicky si tady vybrané firmy obsadily ministerstva a je potřeba s tím bojovat.
Právě IT zakázky jsou podle bývalého náměstka ministra financí Ondřeje Závodského nejméně transparentní. Například soutěž na online aplikaci elektronické evidence tržeb byla zrušena a zakázku dostala bez výběrového řízení firma IBM. Například tedy IT zakázky na daňový systém ADIS, na který se postupně nalilo i zakázka na elektronickou evidenci tržeb, tak je absolutně netransparentní a nemá nic společného s nějakým dobrým hospodařením. Řekneme-li si to přímo, tak společnost IBM obdržela v posledních mnoha letech miliardové prostředky na systém, který fakticky nikdy pořádně nebyl transparentně vysoutěžený. Na problémy kolem IT zakázek upozornil tender na informační systém k elektronickým dálničním známkám za víc než 400 milionů korun. Pod palbou kritiky byl především způsob výběru dodavatele, cena a fakt, že vláda o tendru nevěděla. Kabinet proto rozhodl, že veškeré IT zakázky nad 6 milionů korun bude schvalovat odbor hlavního architekta e-governmentu na ministerstvu vnitra. Systém kontrolingu, reportingu, řízení rizik a pochopitelně s tím spjatých vnitřních auditů a všeho, co se týká zejména veřejných zakázek, tak bude daleko intenzivnější, propracované a rovnou říkám, že se bude dělat audit v celé řadě společností a budu chtít vědět skutečně do každé veřejné zakázky, ať už stávající, nebo prostě té, které třeba končí. Nic z toho by se nemuselo stát, kdyby ze zákona nezmizela povinnost, že významné veřejné zakázky nad 300 milionů korun musí schvalovat vláda. Poměrně zásadním faktorem, který se změnil v souvislosti s přijetím nového zákona o veřejných zakázkách před několika málo lety, je to, že vláda České republiky měla možnost být o některých zakázkách informována. Bohužel právě zákon z pera Ministerstva pro místní rozvoj tuto praxi změnil a díky tomu se stává, že premiér této země se může vymlouvat na to, že neví, co jeho podřízení dělají. Nový zákon o zadávání veřejných zakázek nabyl účinnosti 1. října 2016. Zadavatelům umožňuje vyloučit nespolehlivé uchazeče a vítězné firmy musí odkrýt skutečné vlastníky. Zadavatelé mají také možnost vybírat podle více kritérií, než jen podle ceny. A poslední případy administrace veřejných zakázek ku příkladu v oblasti IT prokazují, že pokud stát není schopen si ohlídat jejich efektivitu, sebelepší zákon o veřejných zakázkách je možné obcházet. Dalšími hosty otázek jsou avizovaní. Ředitel české pobočky Transparency International David Ondráčka. Hezké nedělní odpoledne. Dobrý den. A mé pozvání přijal i podnikatel, zakladatel a ředitel projektu Hlídač státu Michal Bláha. I vám hezké nedělní odpoledne. Dobrý den. Vy jste, Michale, s Hlídačem státu odvedli fantastickou práci, kdy jste prokázali a sečetli, že elektronické dálniční známky vyjdou dráž než papírové, takže namísto každoroční úspory slibované 120 milionů korun, nový systém měl být dráž o 75 milionů korun ročně. Přesně tak. Budete počítat každou takovou zakázku? No, bylo by to krásné, nemáme na to dostatek lidí, ale určitě by se to vyplatilo, protože stát spoustu IT zakázek dělá velmi neefektivně. A to, co nedělá, a je to velmi pozoruhodné, že nemá žádná KPIčka, nemá žádná kritéria, kterými by počítal například, kolik každá transakce v tom systému stojí. Takže když si vezmete třeba slavný KRAP, systém na vedení sledování nemovitostí státu nebo evidování nemovitostí státu, tak tam za evidování jedné nemovitosti stálo 75 tisíc korun, což je úplně šílené. Vy jste to tady spočítali u elektronické evidence tržeb, že tam měla původně stát nějakou částku, ale nákup dalších a přidělávání dalších systémů pro další vlny EET ten systém také prodražuje? No, my jsme spočítali, že tam byla podobná situace vlastně jako s dálničními známkami. První soutěž byla dělána v režimu důvěrné, to zná v utajení, bylo tam osloveno několik firm, ale byla vysoutěžena. A byla vysoutěžena z náklady přibližně 100 milionů korun na 5 let. A ta soutěž byla zrušena na pokyn tehdejšího šéfa, tuším GFŘ. A byla zadána bez soutěže firmy IBM a my jsme spočetli všechny náklady, které jsou spojené s tou zakázkou pro firmu IBM a vyšlo nám 850 milionů korun za stejné období. To znamená, že byla 9,5krát předražena. Téměř 10krát. Dá se tedy říci, že nejvýhodnější biznis, jak zhodnotit peníze, je jít do IT zakázek, protože tam je vata od nějakých 65%
až třeba do 300-400%? Nedá se to až takhle úplně říct, protože ono na druhou stranu dělat IT zakázky pro stát není zas úplně velká slast. Stát je poměrně složitý zadavatel, velmi konzervativní, velmi neflexibilní, takže i to, že si tam IT firmy dělají z rezervu, je jejich přirozená ochrana proti právě nekvalitnímu zadávání zakázek ze strany státu. Když tady v první hodině byla Jana Maláčová a zmiňoval jsem hlídače státu a práci, kterou jste odvedli na elektronických dálničních známkách, a říkal jsem, jak je možné, že IT systém na sociální dávky, který původně měl stát 1,5 miliardy, bude o 800 milionů dražší. Je možné i tam mluvit o podezření, protože Jana Maláčová odmítla to srovnání právě s elektronickými dálničními známkami. MPSV je asi nejsložitější rezort, řekl bych z hlediska IT, protože to, co se tam dělo za posledních 10 let, několikrát se tam změnilo vedení, které vlastně radikálně řeklo, budeme ty IT systémy dělat jinak, ať už to byl to pan Drábek, potom pan Baxa, takže tam došlo k několika opakované revoluci a ten rezort je do značné míry rozkladu v tom smyslu, že jsou tam, že spousta lidí odešla, protože z toho nechtěla účastnit nebo prostě neměla nervy na to se toho účastnit. Takže ten rezort potřebuje posílit personálně a potřebuje vlastně klid a jednotnou vizi po dobu 7 až 10 let, aby se to srovnalo. Vy byste tedy nevyčítal ministryni práce a sociálních věcí, že částka 2,25 miliardy za ten nový IT systém, který by měl být vysoutěžen a měl by začít fungovat 1. ledna roku 2021, že to je podobně předražená věc? Jako... Určitě ne současné ministryni. Ten hlavní díl na současné situaci má předchozí vedení, to zná paní Marksová, která vlastně s panem Baxou nastavili nový systém IT zakázek, měli velké oči, měli představu, že to stihnu velmi rychle, velkou změnu velmi rychle, což je velmi ambiciozní cíl a dokážete ho udělat v organizaci, která tu změnu chce. Stát je sám o sobě velmi konzervativní a spíše změny nechce. To znamená, že vlastně důsledky rozhodnutí z let 2014 až 17 se vlastně dohání až dnes. A to jsou čistě následky rozhodnutí těchto let. My jsme s Davidem Ondráčkou tady v tomto pořadu po celou dobu jeho existence, 17 let, probírali veřejné zakázky i IT zakázky. Mluvili jsme tady o krmelcích, vy jste použil tehdy ten vzpomínaný příměr. Jak je možné, že Andrej Babiš, který vstoupil do systému administrace veřejných zakázek, IT zakázek, nejdřív jako ministr financí a pak jako premiér, vyčítal to tradičním politickým stranám, že ten systém se neskultivoval a naopak je horší, než byl v minulosti? Já myslím, že se prostě to vrátilo do těch kolejí, kde to jelo, jenom se vyměnili gardy a není to vidět jenom na těch IT zakázkách, byť například to MPSV je opravdu složitá věc, kde prostě smlouvy, které se obnovují nejrůznějšími dalšími dodatky a obcemi, tak je otázka, jestli jsou zákonné. Ale my sledujeme stovky zakázek na všech úrovních ročně, které jsou zadávány. Já samozřejmě velmi oceňuji profesionální práci těch zadavatelů, kteří se snaží to udělat dobře na mnoha úrovních a je to třeba vidět, ale zároveň vidíte, že vlastně tomu systému nějakým způsobem otrnulo. Jak to zhrnu do 3 takových základních trendů, jednak celkově ta kapacita státní správy je tak podimenzovaná, že tam neudržíte tam profíky, kteří by třeba řídili projektově celou tu zakázku, která se táhne několik let, ale to nemusí být IT, ale může to být cokoliv, protože ta příprava projektů prostě trvá. Takže to vede k outsourcingu, to je první trend, který se nám vrací. Druhý, to, čemu se říká teda odborně vendor lock-in, čili jako závislost na nějakém jednom dodavateli, kde prostě z toho vztahu nemůžete vystoupit, tak to je typicky pro IT zakázky, ale já to vidím i jinde. Na obraně, ve zdravotnictví, v některých dalších jakoby rezortech. Vemte si komunální zakázku Prahy, která dneska zadává opravu nebo servis vozů metra za 15 miliard bez soutěže Škodě Transportation, vlastně ne PPF, a prostě nemá alternativu, protože to prostě je zaseklé tímto směrem. No a třetí trend vidím v tom, že se nám tady úplně rozjel ten systém dohledu nad veřejnými zakázkami, konkrétně ÚOHS. Myslím si, že potřebujeme zásadní systémovou změnu dohledu nad veřejným zadáváním a samozřejmě k tomu bych rád řekl, máme plán, jak to udělat. Myslím si, že ho snažíme se dát dohromady, protože
nestačí jenom vyměnit totálně zdiskreditovaného předsedu Rafaje a jeho lidi, ale potřebujeme zásadní systémovou změnu. Začneme tedy od konce, protože vy jste na konci týdne prezentovali právě, že musí dojít k zásadní změně v systému dozoru nad veřejnými zakázkami, což jako nestranný orgán by měl administrovat právě antimonopolní úřad. Jak by ta změna měla vypadat? My chceme představit úplně detailně v řádu, řekněme, 2 týdnů společně s kolegy z Rekonstrukce státu, ale co je špatně? Špatně je to, že se koncentruje moc do rukou jednoho člověka. To je předseda UHOSu. Tak to je nastaveno posledních 20 let, ale pokud tento člověk je potom vlastně ovlivňován, schází se někde po hotelích nebo dokonce vyšetřuje policie pro korupci, tak celý ten systém, celý ten trh vlastně nemá ochotu tomu věřit, že to takto funguje, protože reálně první stupeň rozhodují vlastně řadoví úředníci a v druhém stupni tento předseda na doporučení nepříliš průhledné rozkladových komisí, které mu dávají doporučení, ale vemte si, pokud jste v pozici podnikatele, který se ucházel o zakázku a má platit za ten návrh poměrně drahou kauci, a vidíte, že předseda je ovlivnitelný, tak si rozmyslíte, jestli vám to stojí za to. A prostě to nepodáváte. Takže statistiky jasně ukazují, že počty těch návrhů klesly. Navíc jsme tady měli u podnětu ten poplatek, který jsme teda dokázali jako transparenci u ústavního soudu zrušit. Ale jednoduše, lidi se neobrací na UHOS. To je základní problém. Nemají důvěru v to, že ten systém funguje. A já si myslím, že nemají důvěru v to, že vlastně ten úřad funguje otevřeně, aby bylo jasné a předvídatelné, jak se rozhodne. Jak byste tady ten zákon změnili? Já si myslím, že je potřeba vlastně systémově se zaměřit na dohled nad těmi zakázkami, vlastně rozdělit tu agendu hospodářské soutěže a veřejných zakázek. Potřebujeme tam dostat vlastně jakési kolektivní kvazisoudní rozhodování, které vlastně vezme tu koncentraci moci do rukou jednoho člověka, což je dnešní stav. A myslím si, že je potřeba vlastně zároveň s tím jít celé to zjednodušit tak, abychom neměli ten systém 4- až 5-stupňový, jak je to dneska, včetně přezkumu soudního, protože to je prostě unikát, který, když se dělali analýzy po Evropě, tak vlastně podobný model jsme našli jenom v Bulharsku, což je opravdu není země, na kterou bychom se měli poučovat. Čili my potřebujeme vlastně zásadně zrychlit celé to řízení tak, aby zadavatel, ale i dodavatelé, i ty firmy soukromé se dozvěděli velmi rychle, na čem jsou, aby mohli vědět, jestli můžou s nějakou zakázkou pokračovat nebo ne, a vnést do toho prostě zásadní prvek nezávislosti, který tam chybí. A vy přijdete jako Transparency International s možným návrhem změn zákona paragrafovaného znění. Společně s kolegy z Rekonstrukce státu na tom intenzivně pracujeme, bavíme se se všemi odborníky na veřejné zadávání, s advokáty, s právníky, ale i s ekonomy, kteří se na to dlouhodobě soustředí, a chceme přijít v řádu několika týdnů s tímto návrhem. Snažíme se to předjednat i politickou podporu, čili od MMR přes prostě další zásadní lidi na vládě, aby to bylo prosaditelné ještě v tomto volebním období. Čili ten návrh se vlastně píše, je předložitelný do léta a potom by to teoreticky šlo prosadit, protože si myslím, že ta situace hoří. Michale Blaho, došlo by tady ke kultivaci veřejných zakázek v České republice, pokud by byl právě skultivován dohlížitel antimonopolní úřad? Možná malinko ano, ono to není závislé jenom na jednom úřadu. ÚHOS měl nějaké pozitivní vliv, typicky u IT zakázek přestal tolerovat někdy kolem roku 2016-17 JŘBU, jednací řízení bez uveřejnění u IT zakázek, kde se neustále tenhle ten model používal k prodlužování smluv. A zadavatelé se tomu přizpůsobili, začali spoustu zakázek dělat v režimu důvěrné, kde zase jsou nějaké výjimky. To znamená, on je to trošku boj. To byly i ty elektronické dálniční. Typicky elektronické dálniční známky takhle byly dělány, je takhle děláno částečně věci na ministerstvu financí, respektive na RGFŘ se velmi často takhle používá tenhle ten trik. Takže je to všeobecně braný jako další způsob, jak si zjednodušit dělání zadávání zakázek. Jaký ten objem je z toho, co vy máte prozkoumáno v rámci hlídače státu? My se o většině zakázek, které jsou v režimu utajení, nedozvíme, protože oni vlastně jsou do značné míry tajné, a teď, abych řekl pravdu, nevím, jestli se dokonce objeví ve věstníku veřejných zakázek. Ta smlouva dokonce, pokud by byla celá v režimu utajení, tak se neobjeví ani v registru smluv. Jinými slovy, nemáme to procento, kde se stále zneužívá JŘBU. Nemáme.
Objemově určitě velkou část bude hrát ministerstvo obrany. Samozřejmě tam ty objemy jsou veliké. Ale tam je to asi pochopitelné. No, ne úplně, jo, protože já vím, že to je evergreen a bavíme se o tom roky, ale za poslední, z mého pohledu, poslední dva roky, čili současné vlády a ministra Metnara, vlastně se začalo velmi dramaticky na obraně nakupovat, horečně, možná pod tlakem, protože to bylo zabržděno, ale vlastně nic nejde přes otevřenou soutěž. Ani zakázky, které by mohly jít, a není tam důvod prostě nemít více uchazečů, testovat tu cenu, zjišťovat konkurenci. Prostě je to, podepisuje se, jakoby ten model je vždycky stejný. Oni tu předakviziční fázi a přípravu zadávání nestihnou časově, pak se dostanou do časové tísně, musí čerpat, protože tlačí rozpočet a další tlaky. A pak jdou na výjimky, ale výsledek je, že se prostě nakupují systémy za vlastně dneska už desítky miliard v souhrnu bez soutěží. Mám pocit, že jakoby ta akviziční politika ministerstva obrany se vlastně hroutí a považuji to za poměrně za vážné, protože na druhou stranu je objektivní fakt, že potřebujeme posilovat naši bezpečnost, obnovovat systémy, ale pokud to budeme všechno dělat na výjimky a bez soutěže, tak není vůbec jasné, jestli to může být o pár miliard levnější. Vy teď, Davide Ondráčko, používáte podobná slova, která říká v rozhovoru pro dnešní otázky bývalý náměstek ministra financí a analytik nadačního fondu proti korupci Ondřej Závodský, který zmiňuje i tento argument. Tady neexistuje kontinuální plánování, kontinuální řízení nějaké agendy, tak abychom si řekli, tehdy bude schválený zákon, tehdy bude vyhlášena zakázka, tehdy bude transparentně vysoutěžena. Ty věci se dělají zcela úmyslně na poslední chvíli, tak aby právě nebyla jiná možnost, než to přímo zadat. Jako příklad můžeme ukázat tam, kdy nebyla jiná možnost, než to zadat napřímo, 100 milionový IT tender, který státní úřad zadal bez soutěže, jde o strategický systém, díky němu stát ví, kolik má budov či pozemku, ten takzvaný KRAP, zároveň je propojený s účetnictvím nebo s katastrem nemovitostí. Bez otevřené soutěže tu zakázku získala společnost IBM za 287 milionů korun bez daně z přidané hodnoty. Ten nárůst, který vy registrujete, toho, že se počká, vznikne tady časový tlak a pak se to zadá bez otevřeného výběrového řízení, k jakému nárůstu tady došlo v těch uplynulých letech? Procentně vám to neřeknu, ale zmiňoval jsem obranu, tam v podstatě za poslední měsíce všechno jde na ty výjimky a nenakupuje se nic soutěžemi, ale samozřejmě v jiných oblastech se soutěží, ale vidíte, že tam, kde se o to pokouší, tak to potom jakoby se naopak oddaluje. Jako, ještě se jednou vrátím k té obraně. Máte tady systém na ty takzvané BVPčka, největší zakázku historii, odhad na 53 miliard. Ta se měla zadat už v loňském roce a teď se to protahuje, protože tam ta soutěž je. Máte tam minimálně teda dneska tři soutěžící a uvidíme, jak to dotáhnou. Ale celkově, abychom nestratili úplně jenom, aby ten problém má mnoho dimenzí. A jeden z nich je například to, že se vlastně dneska dokážou některé skupiny si vlastně předpřipravovat zakázky, které budou vypsány v budoucnu. Tam vidím ten trend. Abych dal jeden příklad, tady velká diskuze nad tím, jestli stavět nové jaderné bloky. No. A samozřejmě to je strategická diskuze o energetice a geopolitice, ale zároveň jde o zakázky samozřejmě. Kdo bude stavět a kdo se na tom dokáže jakoby uchytit. Probíhají velké biznisové pohyby, kdy se kupují firmy, které by potenciálně mohly být těmi dodavateli nebo sudodavateli. Od Plzně po Vítkovice, abych to řekl jako konkrétněji. A podstata je, že vlastně celé to směřuje k tomu dotlačit vládu do rozhodnutí, jdeme tímto směrem, otevřeme tady takovýto obří tender za stovky miliard korun. A i kdyby se náhodou nestavilo, tak jenom na přípravě se propálí miliardy a těžké miliardy. Čili to je třeba příklad toho, kdy vidíte, že a to už musíte de facto na míru. No, asi ne úplně definitivně, ale je jasné, že je tady jenom několik firm, které by mohly dodávat některé komponenty, pokud padne to definitivní rozhodnutí, stavíme a jdeme do toho. Jo? Čili si myslím, že
to je třeba taky sledovat strategicky, že nejde o to jenom, jestli nějaká soutěž jde úplně jednoduše otevřeným řízením nebo JŘBU nebo nějakou jinou formou, ale jde i o to, že se předpřipraví nějaká zakázka na míru a pak už se ty koleje jsou nastaveny. Já už jsem tady zmiňoval zákon o veřejných zakázkách hned v úvodu tohoto pořadu, protože před několika lety jsme slýchávali, je nutné zákon o veřejných zakázkách zpřísnit, aby k tomu nedocházelo. A teď část politické reprezentace říká, že zákon je velmi složitý, že potřebuje změny. Ku příkladu Jan Hamáček. Když to nadnesu, my máme asi nejlepší zákon na zadávání veřejných zakázek na světě, akorát se podle něj nedá nic koupit. Problém v zákonu není. Problém je v lidech, kteří ho realizují, naplňují a prosazují. Jestliže se současná vládní garnitura zbavila řady odborníků, kteří řadu velkých zakázek vysoutěžila a nyní jsou nahrazeni zase lidmi, kteří se to teprve učí, tak nejsme schopni vysoutěžit nic prakticky transparentně. Říká v rozhovoru pro dnešní otázky Ondřej Závodský. Michale Bláho, tak je chyba v zákoně a v té zásadní změně, kterou tady máme po roce 2016? Není, samozřejmě ten zákon je extrémně složitý, je velmi komplikovaný, je to vidět na mnoha věcech, mimochodem na systému NEN, který se ho snaží nějakým způsobem digitalizovat, ale ten problém je hlavně ve státní správě. KPMG loni vydalo studii, kterou si objednalo ministerstvo vnitra, kde počítalo, jaké jsou efekty zákona o státní službě. A došlo tam k docela neuvěřitelným výsledkům a vlastně nejsilnější zjištění, které bylo, je, že prudce klesla efektivita státní správy a jeho rozhodování. Současně došlo k závěru, že došlo k podstatnému zvýšení stability státní správy. To tam je popisováno spíše jako pozitivní krok, ale když si přečtete ty odůvodnění a ty konstatování, tak já to vnímám spíš jako negativní, že se tam vlastně, že došlo k utemování lidí, kteří tam jsou a obměna lidí ve státní správě je velmi komplikovaná. To znamená, že my jsme dneska ve stavu, kdy státní správa má problém sehnat odborníky, ale současně se sama brání tomu, aby ty odborníci do ní mohli nastoupit a dostali normální podmínky pro práci. Jak byste tady tento problém řešil? Protože na něco jste také narazili v rámci hlídače státu, když jste jako případovou studii dělali ty elektronické dálniční známky. Projekt je dalším jasným důkazem, že stát má s digitalizací i primitivních agent obrovské problémy a namísto zjednodušování a zefektivňování svého chodu se chová přesně opačně. Český stát nejenže ztratil schopnost vnitřní inovace, nejenže se zásadním způsobem snížila jeho efektivita fungování, nyní selhává i v governance, tedy správě sama sebe. Přesně tak. To je obžaloba. To je obžaloba. Ta zakázka je ukázkový příklad. Jo? Skutečně ta agenda byla poměrně primitivní. Když se kouknete na to, jaké jsou ty příčiny, tak je to v tom, že opravdu nejsou kvalitní lidé, kteří by dokázali ty zakázky administrovat a kdo by byli kvalitními partnery dodavatelům. Dodavatelé prostě mají perfektní špičkové lidi a dokážou dodat státu podstatnou část služeb. Ale pokud na straně státu jsou lidi, kteří můžou být kvalitní, ale jsou přetížení, je jich málo, anebo jsou málo kvalitní a obvykle bývají přetížení také, tak samozřejmě hledají cesty, jak si zjednodušit život. A zjednodušením života je jít vlastně do něčeho, čemu říkáme vendor lock, větší závislosti na tom zadavateli. Hlavní problém třeba v oblasti IT je, že dneska podstatnou část know-how o tom, jak ty systémy fungují, jak vlastně fungují IT systémy státu, tak mají ty dodavatele nikoli stát samotný. Takže velmi často dochází k tomu, že zakázku na pokračování, na rozvoj toho systému nebo na novou verzi píše ten dodavatel, který to dělal doteď, protože to zná. Jak z toho ven? Pokud by tady seděl lidi. Andrej Babiš, začne přesně říkat, já jsem to říkal hned, to je špatný zákon o státní službě. Jestli můžu jenom jako... Samozřejmě se trochu dostáváme od zakázek ke státní službě, k tomu zákonu, ale ano, tam jsou problémy, které se dají lehce upravovat, ale opravdu to je o té vyprázněnosti, tom, že vlastně ta míra i přístupu k lidem, kteří tam jsou, je taková, že to ty skutečné odborníky prostě demotivuje, nebo je to prostě jako odradí a říkají, hele, mám to zapotřebí, já mám tady nabídky, kdy můžu jít jinam a prostě i když jsem chtěl sloužit za další větší peníze. A vlastně nejde ani o peníze, no. Jo, protože dneska potřebujete tři motivátory k tomu, abyste lidi sehnali. Jedno je samozřejmě peníze. Dobře, stát nemusí platit, jako je soukromá sféra a může platit 70-80% této částky, ale potřebujete tým, kvalitní tým, ke kterému nastoupíte, který vás motivuje k tomu s ním pracovat. A třetí věc je kvalitní projekt. Projekt, na kterém děláte, který dává smysl a který povede k nějaké pozitivní změně.
A pokud, to znamená, peníze jsou jenom jedna část té motivace. Problém dneska je, že stát selhává se vším. Selhává v tom vůbec vytvořit ty týmy, zejména na centrálních úřadech. Kdybyste tedy začal? Tady máme popis problému. David Ondráčka zmiňoval, že ku příkladu veřejných zakázek je nutné změnit fungování. Já tomu říkám redesign státu. Dneska, když se digitalizují nějaké agendy, tak se digitalizuje papírová cesta. Vezme se tak, jak to fungovalo dneska s papírem, a udělá se to stejně digitálně. Nebo když už se to už to bylo uděláno digitálně a mám nový systém, tak to vlastně zopakuji. Nepřináším tam žádnou přidanou hodnotu v tom, jak to udělat jinak. Stát ztratil schopnost inovace. To souvisí samozřejmě s lidmi. Kvalitní lidé přináší možnosti inovace. Jenže inovace je komplikovaná v tom, že inovace je riziková. Když něco inovujete, tak máte větší šanci, že se něco nepovede, bude nějaký problém. Ale protože dneska úředníci jsou do značné míry trestáni za chyby, ale nejsou chváleni za jakékoliv vylepšení, tak pragmatická cesta pro ně je, nebudu nic měnit, pojedu na jistotu. On je to takový začarovaný kruh, to znamená, to, co musíme udělat, je vlastně dostat do státní správy kvalitní lidi, kteří se nebudou bát dělat inovace, budou schopni je dělat postupným způsobem a budou schopni dělat protiváhu tomu konzervatismu, který přirozeně ve státní správě. A to byste měnil zákon o státní službě, nebo je to možné? Já bych tam některé věci měnil. Typická věc, kterou musíte změnit, je, že když dneska státní úřad vypíše nějaké místo, služební místo, tak se na ně můžou přihlásit jenom lidé ze státní správy. Teprve v druhém nebo dokonce ve třetím kole mohou lidi mimo. Druhá věc je, že jsou tam naprosto nesmyslné požadavky například na vzdělání. Dneska velká část lidí, kteří jsou v IT sektoru na pozicích projektových manažerů, architektů, programátorů a podobně, jsou lidé, kteří mají vystudováno například bakaláře, nemají celou vysokou školu, nebo mají 20-letou, 30-letou zkušenost oboru, ale mají jenom střední školu, protože v té době nedávalo smysl jít na vysokou školu. Ale tam jsou podmínky, že musíte mít inženýra, například ještě v nějakém oboru. Někdy jsou to úplně zbytečné komplikace, které ten stát klade do cesty. Jestli můžu jenom dodat dvě věty. Ano, já myslím, že zásadně je trochu povolit ten přítok do té státní správy, čili i upravit zákon o státní službě a otevřít to lidem, kteří přijdou z toho soukromého sektoru. Na druhou stranu, to nesmí být taženo tím, že vlastně to vrátíme tam, kde to bylo. To znamená, že umožníme přítok se lehce vyhazovat lidi a nahradit to svými politickými nominanty, protože to je druhý model, protože opravdu to odpovídá té realitě, kterou vidíme na desítkách úřadů. Bohužel, kdy vidíte, že vlastně jsou na pokraji nějaké personální katastrofy, která je jenom lakovaná na růžovo, že se to všechno jako stabilní, protože prostě řídit stát jako svou vlastní firmu nejde. Jenže kdo za to může? Za tohle vlastně mohou do značné míry státní tajemníci. Státní tajemníci jsou, to je ten Sir Humphrey toho úřadu. Státní tajemník je ten nejvyšší všech úředníků, ten, kdo vlastně zodpovídá za chod toho úřadu. Pokud mu tam přijde politik a vymění mu třetinu úřadu v rámci systematizace, tak on je ten, kdo tomuhle může zabránit, kdo tomuhle může říct ne. Právě i třeba i v té studii od KPMG je tam poměrně silná kritika na pozice státních tajemníků. Já si myslím, že když bych někde začal a měl bych začít jakoby od prvních lidí, tak bych začal na místech státních tajemníků a dát tam lidi, kteří skutečně chtějí řídit ty úřady moderně. Nechtějí být příliš ve vleku politických hrátek a budou primárně zodpovídat za to, že ten úřad funguje efektivně. Dneska za to nezodpovídají. Dneska neexistuje jediné kritérium, podle kterého byste mohl říct, tenhle úřad funguje dobře nebo ne. Stát ho neměří. Jinými slovy, i státní tajemník funguje dobře nebo... Přesně tak, samozřejmě. No, tady se musím souhlasit. Samozřejmě, že se vytváří tady struktura, která je velmi konzervativní a která mnohdy blokuje nějaké efektivní řízení. Nejsou příliš ty kritéria, ale uznávám, že otočit to do pozitivna, to znamená, co s tím je proces, který neopravíme dvěmi paragrafy ve služebním zákoně nebo v zakázkovém zákoně, ale musíme prostě pracovat na tom, aby ty peníze, které dneska jsou vlastně ve veřejném sektoru už lepší, to znamená, to už není jako tření bídy z nouzí, ale je to prostě zajímavější, by mělo být doplněno, že ti lidi tam vidí nějakou perspektivu zajímavé práce na projektech, které jim jako soukromý sektor třeba ani nabídnout nemůže. Co větší kontrola veřejnosti, protože ten případ elektronických dálničních známek odhalil, jak vlastně ten systém se spíše dekultivuje, než kultivuje, byť politici v těch uplynulých letech deklarovali, že dochází ke kultivaci. Problém je v tom, že když se kouknete na to právníma očima, na ty dálniční známky, tak ten systém velmi pravděpodobně byl vysoutěžen legálně.
ale extrémně neefektivně. To znamená, ta kontrola veřejnosti není o tom, jestli se to dělá legálně nebo ne, ale je o tom, jestli stát funguje efektivně. Jenže měření efektivnosti státu je poměrně složitá disciplína a náš stát nedělá vůbec nic pro to, aby sám sebe měřil, jestli ty věci dělá dobře nebo ne. My jsme obcházeli, já jsem pracoval nějakou dobu v týmu Digitálního Česka a obcházeli jsme všechna ministerstva a ptali jsme se, měříte nějaká KPIčka, měříte nějaká kritéria, že ty systémy jsou využívané nebo že jsou využívané dost, jaké jsou náklady třeba na jednotlivou transakci a všichni říkali, ne, neměříme, nikdo to po nás nechce a my to samozřejmě měřit nebudeme. Za mě jenom samozřejmě se tady udělali kroky, které tu veřejnou kontrolu posílili, jako je třeba registr smluv pro veřejné zakázky a ten vám umožňuje se v tom takzvaně hrabat a vyhledávat i porovnávat jednotlivé srovnatelné zakázky, dívat se na určité trendy a samozřejmě dívat se i do konkrétních smluv. Mně by se hrozně líbilo, kdyby to samé jsme měli pro dotační pravidla, čili jakýsi registr dotací, jeden portál, který bude buď navázán na ten registr smluv, anebo bude paralelně, ale bude možné se podívat podle jakého spole subjektu, IČA, jednotlivce, jestli získal dotace z evropských fondů, z národních, krajských nebo městských či obecních, protože to dneska vyžaduje prakticky investigativní pátrání, které jako je nesmírně složité. Myslím si, že by to vlastně ocenili všichni a vneslo by to obrovskou jako veřejnou kontrolu i do oblastí, které jsou dlouhodobě problém. Jako podívejte se, dneska zakládáme sportovní agenturu národní, kde jde vlastně o dotace, o nic jiného. A ten systém by tady mohl prostě extrémně pomoci rozkrýt ty vazby, které tam často jsou, kdy na jeden projekt získáte tu dotaci ze 4 různých zdrojů, jednou na SROčko, jednou na občanské sdružení, po třetí na něco jiného a jsou tam pořád i stejní lidi. U veřejných zakázek je to úplně stejné. U veřejných zakázek dneska neexistuje žádná vazba mezi veřejnými zakázkami a registrem smluv. Dokonce veřejné zakázky, tak jak v detailu v legislativě jsou udělány, tak jsou podle mě, a já jako čím hlouběji jsem do toho pronikl, tak tím silněji jsem přesvědčen, že to buď dělal někdo velmi hloupý, nebo to někdo udělal velmi chytře tak, aby se tam reálně nedalo nic dohledat, aby to bylo velmi extrémně dohledatelné. Navíc MMR, které je za to zodpovědné, tak jeho vůbec nezajímá, že se neplní jeho vyhlášky, že se vlastně nenaplňuje zákon, přestože je na to opakovaně upozorňován. A když dokonce přijdou externí subjekty a řeknou mu, pojďme to vylepšit, pojďme to udělat takhle, tak tohle to ignoruje. Dlouhodobě to ignoruje. Takže MMR je odpovědné mimochodem za zákon o zadávání veřejných zakázek a samo není schopné naplňovat ten zákon. Jo. Je to garant toho zákona, ale samo provozuje IT systémy, které už jsou 3-4 roky po smlouvě. Mělo by je dávno vysoutěžit a není schopné tu soutěž ani zahájit po dobu 2,5 let. Budu rád, když... Ano, já vím, že přetékáme do pohádek, ale jenom ještě... Ne, teď už do zpráv. Na 24 jenom do zpráv. Pokud nejsou zprávy pohádkou. Ne, jenom někdy, jo. Ale jedna věta, myslím si, že by byla extrémní pomoc pomáhat těm zadavatelům na úrovni obcí, měst, ale i třeba příspěvkových organizací vlastně metodicky. A to se dneska neděje. Oni jsou chudáci hozeni do vody. Většina z nich má pocit, že jednou nohou ve vězení a vlastně je to na ně hozeno. A jeden z projektů, který my dneska děláme, my říkáme mu Pakty Integrity, kdy se snažíme pomáhat v průběhu té zadávání té zakázky, pomáhat těm zadavatelům to udělat tak, aby snížili riziko, že to nedopadne, nebo že jim to někdo zhodí nebo napadne. A jeden příkladů je třeba miliardová zakázka na stavbu nových pavilonů v IKEMu. Shodou okolností my tu samou věci děláme s organizací Česko Digital, kdy děláme vzory, dokumentaci vzory zadávacích zadávaček, tak aby na některé typy prací se to byla inspirace, jak to dělat správně, jaká tam dá správná kritéria. Prostě pomoc. Budu rád, když s Michalem Bláhou a Davidem Ondráčkou budeme v tomto tématu v dohledné době pokračovat. Oběma vám děkuji za věcnou diskuzi. Díky a nashledanou. Díky moc. Takové byly dnešní otázky. Připomínám, že nás najdete na internetových stránkách České televize, známá adresa www.ceskatelevize.cz. Hezký zbytek neděle, pokud možno, ve společnosti Zpravodajské 24.